Dneska jsme na dožínkách okresu Pardubice pod Kunětickou horou v tomto krásném areálu a já jsem velmi rád, protože Pardubická hrdecká komora agrární spolu dobře spolupracují a je to velmi pěkná akce teďka vlastně poprvé v tomhle areálu a myslím, že to je velmi vydařený, když počasí zatím příliš nepřeje. Já považuji za velice důležité, že dožínky se vracejí, protože poděkovat je vždycky důležité a to je poděkování nejenom zemědělcům, ale i vlastně poděkovat za to, jaké byly podmínky. Ne vždycky jsou ideální, ale nakonec třeba tady sklizeň vlastně na Pardubickou Hradecku dopadla dobře. A já jsem taky rád, že dobře spolupracují právě Pardubičáci a Hradečáci, protože právě v tom zemědělství tady ta až řevnivost moc nefunguje a to je určitě dobře. My jsme 4 roky pracovali právě na tom, aby byla velmi dobrá spolupráce mezi vědou, výzkumem, vzděláním a průmyslem. Jsme nejprůmyslovější zemí Evropské unie a potřebujeme, abychom skutečně cílili na vysokou přidanou hodnotu, na vysokou míru inovací, že to bude i zvyšovat přirozeně produktivitu práce a tím i výdělky našich pracovníků. Zároveň je to i určitě rodinná politika, protože potřebujeme, abychom měli dostatek dětí, abychom měli další občany, protože to je národohospodářská záležitost. Pro nás jsou určitě děti radostí, ale zároveň mají i národohospodářský význam.